Já bych vám doporučila na letošní jaro krátké koženkové bundičky v různých barvičkách. Bohytem letošního jara je květinový vzor. Bundička je velice lehká, z kvalitního materiálu. Ty džiny jsou úplně volný. Pro tuto sezónu doporučuji tyto rifle, jsou velice pohodlný, mají příjemný materiál. Tady máme čisté a tady vzadu máme navoněné neboli aromatizované kávy. Ale hodně tady u nás berou rakitník, velmi oblíbený teďka, a jahody šampaňský jsou oblíbené.